Ahojky, dneska vyrážíme po obědě na Dovču a já se ještě musím ale dobalit. Takže tak. Teďka půjdu do školy a potom odejdu dřív a půjdu domů a odjíždíme do Jeseníků. Takže tak. Prej tam možná nebude Wi-Fi, takže blbý, no. Mám takhle věci nachystané, to si tam ještě potom dám. A tady mám kufr. Ahoj, už jsem zpátky ze školy a teď čekám na mamku, až se vrátí. A až přijede teta, tak pojedeme. Možná půjdeme na bazén a to se těším. Takže tak. Teď jsme skoro na odchodu. Čekáme, až si pro nás přijede teta. Tady maminka. A dojeli jsme, tady je Tanička. A tady je Jolanka. Jsme si trošku vybalili a povlíkli jsme si postele, jo. Takže nechám vás updated na tom, jak naše půjde. Jsme přijali mojí mamince k narozeninám a budeme asi kreslit akvarelem nebo se malovat. Takže proč ne? Jsme tady u elektrárny, půjdeme na prohlídku a je tady zima. Ani není 9 hodin, chápete? Ale chápete, jak jsme tady brzo? Přesně tak. Že se moc těším. Jdeme autobusem, doufám, že to slyšíte. Tady tohle je vlastně ta hora, na kterou potom půjdeme. Tady jsme byli v tunelu, kde se opravovaly turbíny. Tady jsme u dolní vodní nádrže. Jedeme lanovkou nahoru. Tohle je první výhled vlastně na celou tu horu a horní vodní nádrž. Tady jsme už byli nahoře. Jeli jsme dolů po lanovce. Už máme další den a tentokrát pojedeme 2 lanovkama. Tady jsem už šla z bazénu, ale zapomněla jsem natočit, jak jsme tam jeli a takhle. Odrážíme domů, teda vyrážíme. A já se těším, ale ještě budeme do papírovny a takže jsme v autě.